Takže abyste je poznali a věděli, komu fandit, než budou celý od čokolády, je to čokoláda, nebojte se dámy. Nikde jsem nebyl v přestávce, akorát venku. Jolana Špínová druhou červeném. Gabriela Perouková druhou modrém. A Rick Volný pro jedno kolo. Marku, neslíkej, jdeš očiště dozadu dámy, ale vrať se bude zápas, jo? Můžeš si vzít i jazyk sebou, ručník jsem to říct, jazyk nech tady. Zápas v čokoládě je za náma, je minulostí.